Dámy a páni, zázrak mojho technického génia. Hudobná produkcia tohto podniku. My jsme film se Zdeňkem Zelenkou začali připravovat hnedka po válce Barev. To bylo někdy v roce 95-96, kdy jsme si řekli, že válka Barev byla trošku depresivní podívaná a chtěli jsme udělat něco takového, nebo já jsem cítil, že chci udělat něco takového oddychového, poruzdušněného, hezkého, milého, o lásce, o tancování, o písničkách. A taky jsem chtěl udělat něco, co prostě zaujme co nejširší pole diváků. On má rád muzikály, že? Takže jsme se rozhodli pro muzikál. No a začali jsme vymýšlet, já zase jsem do toho dal spoustu ze svýho, bych řekl, takovýho mládí 14-15 letýho, že mě bylo v roce 68-14 let, takže jsem začal vzpomínat a Filip začal prostě shromažďovat písničky a tak dále a postupně během těch 5 let krystalizoval scénář. Jedna z prvních verzí vznikala v New Yorku, kde jsem přijel za svou tehdejší přítelkyní, pronajal jsem si tam malý byteček a někde na 25. ulici jsem byl měsíc zavřený a psal jsem první takovou výkopovou verzi toho scénáře. Já jsem měl zabedněný okna, pouštěl jsem si ty písničky, dělal jsem výběr těch písniček, takže to vznikalo vlastně tam. No a pak vzniklo od té doby XX verzí. Já už jsem skoro ani nedoufal vůbec, že se mi podaří tenhle ten film zrealizovat. Dokonce už jsem ho tak jako odsunul do šuplíku. Už jsem to vzdál a dostalo se k tomu až letos. První impuls byl muzikál, druhý byl 60. let a třetí byla touha natočit něco v roce 68. Všechny, kde ty dívky jsou, co se asi mohlo stát, řekni, kde ty dívky jsou, kde mohou. Oldo. Oldo. Oldo, promiň. Já vím, že jsi kluky neprásk. Že jsi je neprásk. Promiň. Promiň. Já jsem dostal scénář Rebelů v březnu, na konci února, začátku března letošního roku. A přečetl jsem si ho a byl jsem okamžitě přesvědčený o tom, že tenhle ten film musí vzniknout. Protože jestli tomu Filipovi v něčem věřím, tak je to v té vizualizaci hudby. A ten scénář byl opravdu velmi dobrý, tak jsem se rozhodl natočit Rebely. Mám, řekni dárkem dát. Přeji si, co chceš, zlatý důl nebo věž. Sladkou sůl, smutný ráj, suchý dešť. Ber, tady máš mořskou pláň, nebo pláž, hudbu sfér, jenom ber, se mnou tež My jsme tomu dali podtitul písničkový retrofilm z let 60. Mně to přijde takový češtější, než tomu dát jako název muzikál. Jmenuje se to Rebelové prostě se dvou důvodů, protože měl se to jmenovat Twist 68. Jmenovalo se to pak Stín katedrál podle takového hlavního motivu hudebního, který tam je v tom filmu. A to mně přišlo takový temný. No a pak jsem si tak nějak kreslil a najednou jsem nakreslil Rebelové a viděl jsem v tom to love v srdíčku, takže se nám to spojilo krásně do takového výtvarného loga, že to je titul filmu i je to výtvarný logo. Nejezděte, kluci. Hele, nezdržuj, je rozhodnuto. Kdyby nás čapli, tak jdem rovnou do bán, jasný? Kluci, fix! Hej, v prdeli! Ty tu kvůli těmhle husámský jsem bůh ví, jak dlouho. Aha, takhle je to, už jsem to pochopila. Pánové si chtěli před vejletem jenom drobátko užít, co? S tebou určitě. Prej, já jsem chudá děvečka z kuchyně. Jdete. Na nějaký boje.
No tak já jsem zase chtěl objevit nějaký nový tváře pro ten náš film a zase nepřebírat po jiných režisérech objevy herecký. Takže já jsem se Soňou Ticháčkovou dělal několik let vlastně casting, jezdil jsem různě po republice a prošlo mi asi 6000 herců jako mladých začínajících rukama. No a vlastně jsem hrozně rád, že je to asi taková ruka osudu, že se ten film netočil dřív. I když jsem byl před rokem i před dvoma zklamaný, že se to nedalo do realizace, protože vlastně takovou, já myslím, ideální, optimální partu lidí hereckou jsem našel až letos. Takže takhle dobrý herce já jsem předtím neměl. Jinak jsem si myslel, jako pracovalo dobře, sice jsou to amatéři, nebo hráli poprvé ve filmu, nebo něco většího, ale většinou mají zkušenosti ze škol nebo z divadelních prken. Je láska ještě plachá, když se tak s uzarděním o všem možném tlachá. On má rád motory a ona sport hory, určitě tež zdrbnou kantory, na to pak se nejraději vzpomíná. Tak já si myslím, že tam určitě člověk využil, já teda i kameraman Martin Šec, naše zkušenosti s natáčení reklama klipů. Když má člověk zkušenosti s těmi reklamní branže, jako taková ta obrazová poctivost, jo? Že opravdu si, jsme se snažili hrát si s každým záběrem a s detailem. Mně se líbí bob. Hlavo moudrá, zlob se zlob, a vzkážu každé jiné, co láskou po něm hýbe. Točit to tak, aby každá vteřina pokud možno měla obsah a výtvarný náboj. To je vlastně jediná výhoda, kterou vlastně člověk může do toho filmu přenést, protože to uvažování o natáčení nějakého hudebního klipu nebo reklamy je samozřejmě úplně jiný. Ty tady musíš myslet na souvislosti už na 50-60 natáčecích dnů, ještě se točí na přeskáčku, ještě musíš pracovat s nějakýma emocema a s dialogama s hercema. A to vlastně to u těch reklam a klipů není. Dva roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je tak pojďme ještě jednou. A motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koli, kličkují mezi výmoly. Nejtěžší na tom natáčení je ten psychický a fyzický tlak od všech, jo. Protože člověk samozřejmě má pochybnosti, připraví si nějakou scénu, ale vlastně nesmí dát najevo ty pochybnosti, protože každá scéna se může natočit tak nebo onak a ty můžeš vybrat jenom jednu variantu, že jo, nemůžeš to točit tisíckrát z různých způsobů. No a takový ty produkční tlaky a takový to šetření a počasí bylo katastrofální a ta nejistota, jestli je to, co dělám, správný. Já si myslím, že nejtěžší bylo udržet styl toho filmu. Ten silný příběh těch dvou mladých lidí se začíná trošku tlouct třeba s písničkami, které jsou v určitém duchu a tak dále. A udržet vyprávění toho scénáře a toho filmu potom, což byl Filipův úkol, v jednotný línii, v jednotném stylu, to bylo nejtěžší. A už se na ně vykašlete. To jo, ale posel jsem teď jedna. Bereš dve. Čtyři. Jako já? Pánové, něco na zub od armády spásy. Ahoj, kluci. Konečně. Máte tam i pivo? Teď my už ani nevíme, jestli usínáme nebo umíráme hlady. Chudáčik Emanko, nechali by ho umřít hladom, chlapče, kasíru vodku z turčianských kľačan pri Martine. Poprvé v životě jsem něco ukradla. Hele, neměli bychom to radši sníst trnku. Dobrý. Já si myslím, že to bylo to nejtěžší, přesvědčit okolí o tom, že rebelové nebo filmové, tenhle ten filmový žánr chybí na trhu a že ho prostě uděláme a že ty prostředky, které do něj investujeme, nemalé prostředky, mají velkou šanci, aby se vrátily. Tak hlavním koproducentem toho filmu je samozřejmě Česká televize, tvůrčí skupina Ivy Procházkový a Jaroslava Čukučery. No a druhým koproducentem významným je naše sesterská organizace Espro Alfa, CZ, akciová společnost, která vlastně zajistila kompletní postprodukční servis. Tyhle ty tři firmy, Espro Alfa Film, Espro Alfa CZ a Česká televize, jsou třemi dobrými sudičkami, které stály u kolíbky tohoto filmu a umožnili Filipu Renčovi, že ten film mohl natočit. A my máme dobrý pocit, že jsme stáli u dobrýho projektu. Já však pokladí víc a dík a díka můžu s tím dočinat.
idea toho filmu někdy asi léta ve mně byla zakopaná, nebo tak, protože já jsem vždycky strašně poslouchal písničky ze 60. let, protože měli doma rodiče na singlech, takových těch malých singlech, a vždycky, když odešli z bytu, tak já jsem tam si to pouštěl na plný pecky, tu Kubišovou Neckáře, Stíny katedrála, Gota a takovýhle. Takže máme tam teda originální nahrávky, jako je Gina třeba, nebo Měsíc od Ivony Přenosilový a tak dále. Pak máme přespívaný znova, protože jsme nemohli dát třeba hlavní představitelce Zuzaně Norisový hlas Helenky Vondráčkový, protože ten je tak typický a známý, nebo Evy Pilarový, nebo takhle. Takže to si museli naspívat holky sami. No a potom tam Honza Kalousek pomáhal ještě takovou komponovanou muziku dodělat. Byly na to hodně drahý práva, sháněli jsme po celém světě a doufám, že ta kompilace těch hudebních čísel, že je stylově čistá, protože já nevím, těch písniček z těch 60. let jsou prostě 10 000 a my jsme mohli vybrat asi jenom 12 nebo 13, které musí do sebe zapadat. Taky samozřejmě to ovlivňovalo to, jaký to má text ta písnička. Jo, v té písničce zase musíš něco odehrát, co ti posune ten děj dopředu, nesmí se to zastavit. Takže jsme hledali i takové písničky, které mají ten text, který jakoby zapadal do toho našeho příběhu a posouvá ho dál. Takže to bylo taky hledání textu. Raději si neměla ten román, raději si neměla ho číst, snad ani list. Na živě tam zůstat mi nechován. Oliver Twist. Raději jsem neměla ten román, raději jsem neměla ho číst, snad ani list. Hrdina byl v tom románě schován. Miluji ho, jmenuje se Twist, Oliver Twist. Čože? Aký Twist? Já jsem nějaký Eman z Turčianský kľačan pri Martine. A ten Eman, no, lepší než Oliver Twist. A který se líbí tobě? Mně. Mně se líbí Bob. Taková alfa omega, jak natočit muzikál je, jak zpracuješ hudební scénu, jaký to bude mít systém. Tak jsme přišli na to, že samozřejmě nejlepší bude vždycky začít v reálu, pak se dostane ta písnička do takového snového ateliéru a skončí to zase v reálu. Tak tohle ten princip jsme se snažili dodržovat. A jak to výtvarně pojmout, zase jsem chtěl dodržet takovou čistotu tvaru těch 60. let. Byly to takový ty dvouplošný klipy, taková náznaková vždycky dekorace jenom nakreslená. Těhle těch návrhů výtvarných 60. let jsme čerpali, byly tam takový ty kosoštverce, štverce, různý pruhy a takovýhle věci. Tak jsme tohleto chtěli zachovat, tenhle ten pocit, aby to navodilo lepší nebo originálnější atmosféru. Muzikál je samozřejmě nádherná forma, protože obsahuje všechny takový lákadla, co ten film pro režiséra má. Máš tam normálně dramatický příběh, že jo? Pracuješ tam strašně s muzikou, určitě vypracovaná výtvarná složka. A proč vlastně bydlíte tady? A ne v nějaké lepší ubikaci? No lebo tu je to, čo? Přepichový! Tak, milé dámy, zkouška z dospělosti pokračuje. Tak ať uspějete ve všech předmětech. A my těž. Vy těž? Tak na tu jízdu. Na tu jízdu. Co to je? Tohleto. Normální burštguláš. Ale na pivu. Na pivu? No a není škoda toho piva. Náhodou náše mahne kvaří skvěle. Stačí ten osolit a opepřit a pak za stálého míchání lijeme do hajzlu. Co byste vzkázal divákům tohoto filmu? Aby se na ten film dívali tak, jak se na něj díváme my, že to je oddychovka, že to je film, který má motivovat lidi k tomu, aby se měli rádi, aby se na svět dívali pozitivně a aby na ten film chodili. Hlavně, aby na ní chodili teda. Co bych zkázal divákům? Podívejte se, je nás 10 milionů, jo, a já chci mít minimálně 1 000 000 diváků v kinech. Takže každý 10. z vás musíte přijít na Rebeli. No tak, to nám myslím stačí. Vemte i příbuzné, máte nějaké. Uvidíme. La la la, la la la, la la la.
Jo, tady dělám rekvizitáře. Zadarmo. Všichni dělají všechno prostě. A všichni bohužel i režírujou. A Káty šumí, když padá dešť. Padá mi do vlasů, chce mi je splést. Neví, že láskou chci hlavu si plést. Tak mu to šo, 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 šepotám. Ura! Jo, jo! USA! Zavři pusu a jdi spát. Vždyť už bude brzo den. Nech si o mě něco zdát. Ať je krásnej ten tvůj sen. Já budu chodit po špičkách. Snad tě tím nevzbudím. A v slunce vír v tmách bolikem tě probudí. Co já vám řeknu? Anděl jsem z pravé strany, ďábel z levé strany. Všechno dohromady. To budu rebelovat. Kdo se večer hájem vrací, ten ať klopí vraky, ať je nikdy neobrací, vrbě křivolaký. Emane, ten vlak zastavil, stávej! Má nastůj, chápeš? To já teraz těž. Tak pojď. Ale Bohina, kam jdeš? Nej, nejhezčí je láska ještě plachá, když se tak s uzarděním o všem možném tlachá. On má rád motory, a ona sport hory, určitě tež zdrbnou kantory. Na to pak se nejraději vzpomíná. Heh, jak jsme říkali na frontě, počkáme a uvidíme. What is it? Autovole. Keď nás se nesem pak viděl, tak jsme v ríči. Ty premiant jeden zamindrákovanej! Au! Škola končí, po schodech se běží, nová kleze po jabloni a je náhle svěží. Bláznivej den a já smíchem umírám, kdo si mě kará a páni, já nenabírám, neboť táta právě teď odbyla, táta právě teď odbyla, táta. Moment, moment, ale tečka je dole.